Začal jsem přemýšlet o tom, co chci nosit na triku. Vyrobil jsem několik kousků, které bavily lidi v mém okolí. To byl asi první impuls ke vzniku značky Youngprimitive. A protože jsme nechtěli zůstat jen u triček, pustili jsme se i do vlastních střihů a výběru materiálu. Záleží nám na kvalitě oblečení a jako nejlepší cesta se ukázalo vyrábět v České republice. To nám dává možnost být u výroby od začátku do konce. Věříme, že Youngprimitive je značkou pro lidi. Ne. To je značka, jasně. Značka, jasně, jasná, jasně, jasnačka. Značka, jasnačka. Jasnačka, značka. Tak jo.